vážím si toho spontánního přijetí, děkuju vám. Moc krát jsem rád, že jste nám někteří dali dokonce důvěru už po druhé. Vítám vás ve Víně je sranda. Ono by se dalo říkat, vítám vás ve Víně je sranda. Uvidíme, jak to dneska dopadne, to se samozřejmě neví. Než se do toho pustíme, tak možná taková věc, kterou momentálně jsem jí plnej, teda my máme, a my jste by taky v Budějovicích věděli, že i na Rudolfově jsme zase o kus před nima, tak my máme na Rudolfově nový teďkon systém na sběrném dvoře, kdybyste někdo měli zájem se přestěhovat, tak jsme opravdu, ano, to úplně vám vidím, že? My jsme totiž najeli, máme taky QR kód, taky máte QR kód, tak to jste samozřejmě moderní dědina, co jste Budějovice český, ne? Máme QR kód na sběr odpadu, tomu neuvěříte. Dřív ten člověk na tom sběrňáku kontroloval občanku, ale protože prej se to zneužívalo a jezdili tam lidi jako i z cizích obcí, tak teď místo té občanky máme QR kód, který se dá půjčovat taky teda, ale na mnohem vyšší technologické úrovni, že si ho můžete třeba vyfotit do telefonu, jo? Což s tou občankou nešlo. Taky je k tomu samozřejmě software, který někdo spravuje a museli jsme ho koupit a vyrobit ho a musíme za něj platit. A jsem rád, že zase jsme, jak jsem říkal, o kousek blíž k tomu Green Dealu, jo? Protože zatímco, ne ten, musíte sami cítit ten rozdíl, jakože zatímco dřív ten člověk kontroloval tu plastovou občanku, tak teď kontroluje plastovou kartičku s QR kódem, na které je ale napsáno www.méněodpadu.cz. Takže vidíte, že my jsme zase o kousek dál. A stejně takhle chci vést tenhle ten pořad. Jo? Pořád o krok dopředu. Což mě vede k tomu, že teď je právě ten okamžik, kdybych měl přivítat svého dnešního hosta. A tím je, dámy a pánové, pan Petr Jablonský. Dobrý večer. Poprosím tě, vezmi u nás místo. Petře, děkuju, že jsi přijel. Specifikum téhle akce nebo tohohle pořadu je, že se tady u toho i pije. Ne, že by se snad jinde nepilo, ale tady se pije cíleně a organizovaně. Protože máme tady vedení, které nám vybírá, co vlastně se dnešní večer bude pít. A ke každému hostu, respektive ke každému večeru, je to víno jiné. Jaké to bude dnes, to nám přijde říct pan David Burian. Tak jaké víno dnes? Tak zase co? Zase se nabízí Jablonský? Jaké víno dnes? Hezký večer přeji všem samozřejmě. Hlavní host je muž mnoha hlasů, tudíž jsem si dovolil vybrat odrůdu, která má snad asi snad je všude na světě, kde je nějaká vinařská oblast, tak odrůda Chardonnay nikdy nechybí. Když někdo řekne, nemusím nebo nechutná mi Chardonnay, je to asi jako kdyby řekl, nemám rád červená auta, protože špatně brzdí. Čili to Chardonnay je co lokace, co vinařství, tak je vzhledem i díky, anebo hlavně díky půdě, naprosto odlišná záležitost. Já jsem dneska vybral až jako takovou anomálii. Vybral jsem víno české, nikoli teda moravské. Vybral jsem víno z kutnohorského vinařství od Rudá Chardonnay, jak jsem řekl, v ročník 21 a je to víno biodynamické. To znamená, přeloženo, jednoduše je to víno selské, čili ochutnáme dneska víno asi takové, jako ho pili naši předci, řekněme před 100-150 lety. Takže ještě jednou hezký večer, ať vám chutná a příjemnou zábavu. Zdraví. Na zdraví. David Burian. Ale na 150 let starý víno docela slušný. Jo. Je to prošlý teda, ale... Moc dobrý. Co? Kutná hora, že? Je to výborný. Tak to mám radost, že jsme aspoň takhle ti mohli vyjít vstříc. Já vím, že ty jsi zaměstnaný až moc, protože včera
Minule jsme totiž začínali úplně stejně, tak mi to teď chvilku nešlo před pusu, protože tady byl člověk, který taky jde z práce do práce, ty máš dvoják, troják, čtverák. Dneska ráno taky si něco točil, než se do toho pustíme. Co jsi dneska ráno dělal? Tak dneska ráno jsme točili takový týdeník, který děláme na extra.cz, jestli to takhle můžu říct, což je takový server, takový bulvární, jaksi jako deník. A já tam dělám každý týden, vždycky v pondělí, takovou jako glosu, nebo většinou je to taková jako tiskovka nějaký známý osobnosti vesměs politika. Takže tentokrát dnes to byl prezident Pavel, který samozřejmě teď po tom vyznamenávání, že jo, tak to tam jako nějak tak glosoval. Jasně, no. A to teď už bude? To je teď zrovna, když tady točíme. Takže je to aktuální. Ano, ale nedívejte se prosím do mobilu teďko, dívejte se až potom. On to Petr to předvede teď znova. To předvede to. Ty to nevíš, ale tohle je první talk show, kdy se moderátor nezajímá o to, kdo přijde. Tady tak samozřejmě mě zajímalo, kdo přijde, ale nezjišťoval jsem si nic zásadního, protože jako bych tě vyrešeršoval a vytěžil až do nuly, tak bych měl potom pocit, že se nemám na co ptát. Takže já k tomu přistupuji, takže o tobě nevím vlastně vůbec nic. To je dobře, to je zodpovědný, moderátorsky zodpovědný. Já si taky myslím, že to je nová cesta. Ano. Ano, ano, ano. Takže začnu jedině tou věcí, kterou o tobě vím, a to je ta, že ty jsi stejně jako já profesně něco úplně jiného, tedy jsi prodavač, ne? Je to tak? Ano, je to tak. Domácích potřeb? Prodavač domácích potřeb, to jsi vyrešeršoval dobře. A jak dlouho jsi takhle prodával? Hele, jenom v učení a byl jsem rád, že mě vůbec nechali vyučit, popravdě řečeno. Nešlo, já jsem musel slíbit, že to nebudu dělat nikdy, jo. A pan vedoucí řekl, no tak když to nebudeš dělat, děláš dobře Zemana, tak... Tak dobrý. Jo, to už jsi dělal Zemana. To už jsem dělal Zemana. A již v té době jsem říkal, kde máme to dobré moravské nebo české víno, to je jedno. Hlavně, když to teče. No a pan vedoucí říkal, no děláš dobře Zemana, tak dobrý, tak to. Takže mě nechal vyučit, i když ostatní učni už si vydělávali nějaký peníze tenkrát, tak já jsem platil, protože já jsem třeba jako prodával sklo, lustry a podobně na té praxi a vzhledem k tomu, že jsem strašně šikovnej, tak jsem vždycky průběhem toho měsíce toho tolik rozbil, že jsem naopak přeplácel, já jsem musel platit, no. Takže jsem byl rád, že jsem se vůbec vyučil. A jsem si dneska, to je další ještě rešer, že u tebe přečeš, že máš v portfoliu 75 hlasů, tak tam ti nějaký chybějí, ne? Tam mi chybějí, no, protože nedávno jsem dělal zrovna nahrávku, protože já je nepočítám, jo, ty hlasy, protože oni některý odcházejí, přicházejí, já se tím třeba divím, jo, že najednou objevím hlas, který jsem třeba dělal a už ho nedělám dlouhou dobu, jo, rozumíš? A objevuju je. A nedávno jsem dělal právě gratulaci pro režiséra Františka Poláka, který oslavil 80. právě. To byl režisér, u kterého jsem já začínal, který vlastně mě tenkrát proslavil ve svém pořadu Šance. No a zjistil jsem, že těch 80 jsem bezpečně napočítal, ještě nějaký zbyly, no, takže to, ty stovky. Tak jsi si sednul a začal spočítat, jo? Já jsem si začal psát, kdo by mu mohl všechno gratulovat. Takže jsem si to napsal a potom jsem si sednul a prostě natočil jsem nějaký 80 gratulací. No. Děláš ty někdy, máš taky takový jako zakázky typu, že třeba dabuješ za někoho jinýho? Jako? Smíš se to vůbec říkat, pokud se to děje? No, říkat se to smí, ale já to nedělám. Neděláš to? Ale já bych to dělal rád, ale jako oni mě k tomu dabingu nějak nechtějí pustit. Jak to? No, já to mohl dělat celý, ne? Ten celý... Hele, to možná právě proto, no, protože já se znám se spoustou dabérů, že jo, od Bohdana Tůmy až přes Marka Liberta, Radka Kuchaře a já nevím koho. Všechny, to se nedá říct, ale tak já bych řekl, že jak si oni mají ten svůj píseček, že jo, oni tam nechtějí nikoho moc pouštět, jako jo, oni mají jako to je prostě jejich biznis, že jo, no tak třeba právě si říkají, hele, tak přijde tam a všechno to namluví sám. Hajzlík, jo, vezme nám kšefty, no. Tak. Já jsem ten František Filipovský, kdyby tam třeba byl nějaký film ještě, že bych jako, pane, kdybych poprosil, kdybyste to někdo viděl, kdyby tam byl nějaký finéř třeba, který nebyl ještě nadrabovaný, no tak prosím, jsem tady, no. No takový vzkaz jenom tam. Jo, vzkaz, no to já to tam vypíchnu, tohle. Jak budeme některé věci umenčovat, tak tohle vypíchneme. Vypíchni, ne vypípni, ale vypíchni.
No ale, to, ale ty jsi jinak jako extrémně činný, jako že hraješ divadlo, že jo? Ano. To ti jmenuje Čechovo prozatím, nebo dočasně prozatím? Čechovo prozatím je osvobozené divadlo. Je to komplikovaný název. Pane Knore, vy to neznáte. No, neznám, lidi, já jsem to říkal na začátku. On u nás ještě nehrál, protože já nejradši beru do divadla krásný holky a to ho není. To není. Kdybyste někdo chtěla, třeba vy slečno, nebo vy, já mám pořád volný role. V dívčí válce Šárku třeba, kdo by chtěl někdo zahrát, není problém. Já jsem gentleman, nemusíte se bát, co se o mě říká. Vůbec já jsem gentleman. Ke mně chodí i starší dámy, já je vždycky maluju. To není jenom zvířátka, obdivují. Ne. Přišla... Znají to, znají. No já to znám taky. Kdo by ho neznal, to je klasika. No a přišla paní a říkala, pane Čechu, budu si na tom obrázku podobná. A já jako gentleman říkám, nebojte se, paní, nebudete. No. Pracuješ se zpěvačkou, je to tak, ano. Vy spolu děláte jako zpívání, nebo ona s tebou taky no, mění hlasy vtipně? To ne, ale v podstatě já spolupracuju se zpěvačkou, která shodou okolností pochází zde z Borovan, z nedaleka. Jmenuje se Nicole Votrubová a ona byla v Superstar 2021 a vlastně nějakou náhodou jsme se potkali na takové taky talk show, jako tady ta tvoje. No a tak jsme si nějak jako padli do noty a já jakoby jsem jí nabídl, že jí napíšu nějaký text, protože ona, jak by bylo po té Superstar, tak scháněla někoho, kdo jí bude dělat písničky a takhle. Tak jsme se domluvili nejdřív na tom textu, protože ona má autistickou sestru, tak já jsem chtěla napsat písničku jako pro ní nebo o ní, takže jsem pro ní napsal písničku Sára. A vlastně potom jsme dali dohromady takový zábavný pořad, kde vlastně ona figuruje jako mladá, neskušená zpěvačka a já prostřednictvím těch osobností, těch matadorů, že, v tom zábavním průmyslu jí radím, co a jak v tom showbiznisu, jo, rozumíš, jak se prosadit, na co si dát pozor a tak dále. Jo, no tak... Na co si takhle dát pozor v showbiznisu, když jsi mladá, začínající? No tak co si ty vole, já asi radím, ne, to je jasný, to já jí tam ptám. Balím samozřejmě, no, jak jinak, jo. Třeba Franta, že jo. Nebo zase Halina Pavlovská, že tam jako radí s textama, že zároveň si ji tam vykrmuju. Koho? No tu zpěvačku, že jo, protože aby jako vstoupila do toho showbiznisu jako těžká váha, že jo. Jak to člověka vůbec napadne, začít mě hlasit, tak je doma sedíš, ne, že byl pubescent, že jo, a říkáš si, zkusím pár hlasů. Ano. Nebo... A bavilo mě právě, že jo, ty scénky, Kaiser Lábus, že jo. Oldřichu, jsi pubescent, no. Cože? No, hlas už má takový jistý tón, že jo, určitě to pozoruješ, že už je takový máš jistý tón. No, že jo. Kouzelníci a podobně, že ono to byla právě ta inspirace, protože já jsem miloval ty komiky a ty dvojice hlavně komický a obdivoval jsem je, lidi se smáli, já jsem chtěl být taky jako ten bavič a bavit ty lidi, jo. A takže z toho to vzniklo, to byla náhoda, já jsem vlastně podvědomně začal napodobovat ty svoje vzory a náhodou mi to prostě šlo, no. Takže ve škole potom, když jsem s ním začal bavit spolužáky a dokonce i učitele to bavilo a tak a smáli se a tak jsem si říkal, to je fajn. A ono to tenkrát tak nějak začalo, protože to bylo kolem toho roku 89, kdy po revoluci se najednou smělo dělat i ta legrace z těch politiků. No to je pravda, to dřív asi ani nešlo. Ano. Jako Maximata Karla Gotta, že asi... Co? Ano, tak to taky není špatný, ale tak to je spíš o tom zpívání. Ale... Já jsem si jenom chtěl vzít na chvilku slovo. Takže je tam občas takhle někdo skočí. No. Kdo jiný, když si měl brát slovo, kdykoliv ho napadne, než Karel Gott. Že máš napsáno Mr. Bean, ty ten vůbec nemluví, ne? Jak paraduješ Mr. Bean? Jako no, mimicky. No nemluvím, no, tak já, no, tak bych musel přiběhnout. Jako. Mr. Bean přibíhá. No tak já si nejradši si vždycky přiběhnu. No, tak si přiběhnu, že? Tak já si přiběhnu. To jako nebyla výzva, že...
Mr. Knorr. Přece jenom si něco vymáč, co jsem... Hele, to jsem nedělal strašlivě dlouho teda. Ne? No. To dělají do rozhlasu. No, ale občas mě takhle... V rádiu tam se to hodí, ano. Ne, ale to je často docela vtipný, že třeba jeli jsme kdysi, bylo nějaký mistrovství světa, jel jsem na kšeft a zastavili jsme se v hospodě, aby jsme podívali, kolik to je. A někdo, ty vole, udělej do pitu, vole, udělej mi do pitu. Jo. Já říkám, a kdo ví, jak mluví do pita? Jo, že občas... Občas ty lidi překvapí, jako, no, jo, vlastně, je to tak... No a co, udělal jsi ho? Ne, jako neudělal, protože jsem říkal, no a tak já vám teď už nějak se nespomínám, jak on mluví, ten dopita, no, ale... Takže, no ale tak to víš, že každý den dostávám různý náměty, že jo, koho bych měl ještě dělat, imitovat, takovou jsem ještě nedělal, jako, tak je spousta osobností samozřejmě, ale není to legrace, no, protože každý ten hlas, to musíš věnovat, nevím, 14 dní minimálně. To si myslím, že to není, no, asi, no, tak já si pamatuju, že jsem, beru si to jako svůj vlastně, všude to říkám, že já jsem ten, kdo tě nahučil do toho, abys pokračoval v tom jeho Okamurovi, že je dobrý. No tak já vám děkuji moc krát, že jste mi to takhle... Tak to je velice od vás hezké. A za odměnu jsem sem přišel mezi vás, abych vám tady pozdravil. Protože samozřejmě o mě ty sice jako nepozvali, ale já jsem se pozval sám. Abych tady pohovořil o důležitých tématech. Pane Knore, doufám, že máte alespoň 8 hodin času. Aspoň 8 hodin, protože já bych dneska rád pokořil nejenom svůj rekord, ale i rekord Fidela Castra. Jo, takže já bych tady rád probral hlavně ty migranty, prosím vás pěkně. Jo, to je důležité, protože já jsem vždycky říkal, a teď to tady máme zase, prosím vás, na hranicích jsou zase kontroly. No to se nesmíte sešlo, to je pravda. To je vážná situace. Jo, a tady to nikdo neřeší. Takže já jsem vždycky říkal, že tu Nobelovu cenu za mír by mělo dostat Středozemní moře, protože přijalo nejvíce migrantů. Já vím, že ty bys ho dělal... My jsme asi, tady byli dlouho, ty bys ho asi dělal stejně toho Okamuru, ale pamatuju si, když jsi to zkoušel, když jsme spolu potkali v nějakém filmu, a ty jsi to tam jako tak občas tím vtipkoval a říkal, že asi ho dělat nebudu, asi dělat. Já jsem říkal, dělej ho, a tak mám radost, že jo, beru to tak, že jsem to já, jo, no, prosadil. Ano, ale já ti to přiznávám, lepší, já ti to přiznávám. Sice si to vůbec nepamatuju, ale... Ale já si to pamatuju, to budu vyprávět vnukům. Vnukům, no, já ti to přeju. To už dělal ty influencery, víc. Ano. A že zase kdo ví, jak mluví, že? No, že bys šopal holík Adel, že bys dělal. Co? Já, zrovna možná šopaholik Adel. Jako já teda nevím, jak mluví, ale... Já taky nevím. Taky nevíš, jak mluví. Taky nevím, jak mluví. Ona hezky se jenom blbě tváří. No tak ukáž, to by ti možná... Já nevím. Vždycky tak nějak ukazuje ty zuby nebo co. Jo. No ale tak to bychom také... Já jsem ji nikdy neviděl, tak já jenom to znám, že... Těch influencerů je strašně moc. Já vždycky potřebuji, aby tu imitaci poznalo co nejvíc lidí. A mně přijde, že každý den se vyrojí někde nějaký nový influenceři. Takže vlastně ti mladí lidi prostě mají někoho, kdo je baví prostě měsíc, nebo ani ne, týden, a druhý den už zase někdo jiný. To je pak těžký někoho nacvičovat, jo. A děláš teď, máš něco teď v dílně? Jako prosím tě, mám. Jsou vůbec nějaký nový lidi? Helejte se, mám jako v dílně, no nový. Jsou, no i, jsou i starý, tak... jsou i starý, no, který... Starý lidi v dílně? No, který ještě nemám. Já nevím, jestli to tady můžu říct, no, ale tak snad jako, říct. Já to tady vlastně řeknu možná poprvé na veřejnosti, doufám, že to nebude vadit. Že možná fanfara. To nebylo moc dobrý. Ještě. To tam nemusí... Takhle, no, dobře, no. Ne, je to. No tak to vystřihni, jseš, no, dáme host, to. Prostě bylo to výborný. Dáme to bez fanfáry, no. Dáme to bez fanfáry. Chystám se na Silvestra do... Jo, že bych udělal jeho. No to bude nadšené. No, doufám. A taky těmhle... Ale... Pro vás, abyste věděli, že načete jedna nic moc letos. Takže ty půjdeš od 8 a já potom potom. Já půjdu až potom pro dospělý. Až potom pro dospělý. No tak vidíš, tak to je hezká pozvánka na Českou televizi na Silvestra. No, jo, no. Tak vidíte, že ty
vaše koncesionářské poplatky jdou tím správným směrem. Takže takhle to vzniká postupně. No. Takže když třeba takhle někam jdu, tak se snažím, abych tam třeba přinesl něco jako lehce novýho. No. Jo, třeba jsem, taky si přines něco lehce novýho. Jo, tady jsem, čeče, ne. No, když někam jdu, tak beru něco novýho, ale záleží, kam jdu. Tak přece jenom Silvestr je taková, že jo, to je přece jenom taková událost. No. Já to pustím až na Silvestra. Jestli si to přeješ vyloženě jako Silvestrovský. Tak já příště něco přinesu. No dobře, no. Tak to je taková výzva, že bychom si tě mohli pozvat. Ale ještě toho Pavla jsem taky nedělal třeba moc krát, toho tě můžu udělat. Já teda upřímně Pavla ani nevím, člověče, jak vlastně Pavel. Ano, tak samozřejmě mluvím velice hezky a mluvím velice srozumitelně a vojensky. Promiňte, ale já se trošku omlouvám, ale trošku mě mrzí, že neznáte a nevíte ani, jak mluví váš prezident. Takže příště, až budu předávat státní vyznamenání, tak majzlům po hlavě byste si zasloužil spíš vy. Já tam... Já slibuju, že u toho příští rok zase nebudu. Myslíte, že se hezky obleknete, že to stačí, není to žádná pravda. Já myslím, že na těch známkách to přece jenom sluší nejvíce mě. Všichni jistě potvrdí, že jsem na nich sexy, že mi to sluší a určitě jsem dopadl lépe než členové naší vlády. Protože ti měli také své známky, ovšem Česká pošta je musela bohužel stáhnout z oběhu, protože lidé nevěděli, na kterou stranu mají plivat. Jsem se trošku rozkecal, jako Pavel, jak to dneska z toho natáčení. A já ty, jak jsi řekl to, ty státní vyznamenání, tak já jsem si vzpomněl, jak ty jsi byl u udílení jedních, myslím, nebo ne u udílení, ale hráli jste divadlo prezidentu ještě Zemanovi a on se tě nějak pozval ke stolu, to já si pamatuju. Ano, no, ale to nebylo, pozor, to nebylo vyznamenávání, to bylo... Vy jste hráli divadlo a vyznamenávat jak se jinak mělo. Než vinobraní to bylo. No, ale já vím, ale směr... No. Tak jak to tenkrát bylo? No, bylo to tak, že my jsme hráli tehdy na Hradě u příležitosti toho vinobraní právě s Ringem jsme hráli Divčí válku, nebo úryvek z Divčí války. A já upocenej, že ho řítím se z toho jeviště tam improvizovaného a přiřítil se nějaký člověk od prezidenta, že se mnou chce mluvit. No, tak jsem říkal, no tak jo, no. Tak jsem šel a pan Zeman tam, že jo, u prvního stolu, že jo, takhle seděl v takovém... No. V dobré náladě, jo. No. A říkal, a vítám zde mého nejlepšího imitátora, no, pana Jablonského, tak pane Jablonský, srdněte si, jo. Já jsem říkal, to bych rád, pane prezidente, ale není tady židle, víte, tak... Aha, přineste židli pro pana Jablonského, no. Co si dáte? Bílé, červené? Tak říkám, že ne, že jsem tady autem. A říkal, aha, tak vy jste tedy autem. A zbabělost je vlastnost vám vlastní. Řeknete, že jedete od Zemana, jo? To funguje. No, takže jsem si dal bílý a on mi... A on mi jako... vlastně jako udělil víceméně pochvalu. Samozřejmě vždycky u pana Zemana to není, nemůže to být jenom pochvala, takže to ještě dodal, že vy když mne ovšem imitujete, tak by vám speleologové mohli zavidět, do jakých hloubek se ponořujete. Ale já, když hovořím, tak já zpívám. Takže ale v zásadě jsem byl pochválen, takže to byl takový hezký setka. Ale jako jo, opravdu musím říct, že probírali tam nějakou to bylo jako politiku a podobně, tak jako bylo vidět, že ten Zeman jako má teda přehled, to jako jo, to jako, že jako jo, pálilo mu to, no. Tak já mám radost, že jsme dnes mohli přivítat nejlepšího imitátora jeho. Ne, já jsem nejlepší, no. Já, neimitujte mne. To bylo po
pod mojí úroveň, tohle nevím. No, prostě zkrátka dobře, jsem rád, že dnes jsme mohli přivítat mezi námi a zažít souboj těch nejlepších. Petr Jablonský. Děkuju. Přátelé, já vám mnohokrát děkuji za to, že jste k nám sem dorazili. Velice si toho vážím. Těším se, že příště dorazíte také. Bude to 8. ledna. Jak a kdy a s kým, to si řekneme ještě v té druhé části. S vámi se doma loučíme. Mějte se krásně. My tady ale zůstáváme, protože v druhé části budou divácké dotazy. Ještě jednou vám všem děkuji. Dobrou noc, dobré ráno, dobré odpoledne. Záleží, kdy se díváte. Naschledanou. Naschledanou.